Čau, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem v Lipčicích nad Vltavou na našem domácím dirtovém spotu, stejně tak jako posledních několik dní. Vzhledem tomu, že jsem tady vlastně úplně sám a chodím sem pracovat sám, tak ta práce ne úplně rychle odsejpá, ale už se mi podařilo připravit většina věcí, které byly opravdu nejdůležitější. Spravil jsem tady tu malou lajnu, na začátku tři malé boule a celý ten další skok. Za ním je spina, která má vlastně vybetonovaný odraz, který potřebuje nějaký úpravy po zimě, ale právě teď je to pořád ještě jezditelný. Vyšipoval jsem první odraz na velkém skoku, takže si myslím, že celá ta lajna by měla být dneska jezditelná, takže doufám, že dneska bude ten den, kdy si tady konečně zajezdím. Ale jak říkám, jsem tady sám, takže co se týče toho ježdění, nebude to žádný hrot, spíš taková pohodička, abych zase po nějaký době vlez na dirťáka. A předtím vám ještě ukážu nějaký novinky, které mám na kole, je to hodně zajímavý, takže doufám, že vás to bude bavit. Takže ještě než se pustím do práce a doufám, že i do nějakého ježdění, který předpokládám, že bude na konci tohohle videa, tak mám dvě věci, které bych chtěl na svém kole teďka vyměnit. A první z nich jsou tyhle pláště. Michelin teďka vyšel s novým pláštěm, který se jmenuje Pilot Slope. A je to konečně opravdu speciální plášť na dirt a slopestyle, takže už žádný cross country pláště, prostě pořádný slopestylový plášť, takže jdem to tam hodit. OK, tak pláště jsou tam, myslím, že to vypadá super. A říkal jsem si, že k téhle příležitosti by se hodilo udělat zase nějakou soutěž, nějaký giveaway, takže jestli chcete soutěž o tyhle pláště Michelin Pilot Slope, tak to napište do komentářů, něco jako soutěž nebo giveaway, něco takového. A když vás bude dost, tak to zvážím a možná příště uděláme nějakou soutěž. A teď už pojďme k tomu druhému dílu, o kterém jsem předtím mluvil. Je to tahle věc. Možná, že některý z vás to poznává a říkají si, jo, je to klasická miska středového složení, ale není to úplně tak, protože to má jednu specialitu. Tahle miska má totiž v sobě pět drážek, do kterých patří takový gumový okroužky a ty slouží k tomu, že by měly zpomalovat protáčení klik, to znamená, tohle je crank stopper, který používáme na freestyleových kolech a většinou to řešíme prostě různým způsobem. Já jsem to vždycky řešil tím, že jsem prostě omotával izolačku okolo té misky a vlastně té kliky a tím se to zpomalovalo a tohle z toho je úplně nová vychytávka od Trickstaffu, takže tohle z toho chci vyzkoušet každopádně dneska. Může se tam dát až pět těchto z těch okroužků, takže zkusím takovou střední cestu, zkusím dát tři a uvidím, jak to bude fungovat a potom vlastně vyměním to středové složení nebo tu misku úplně klasickým způsobem a pak už půjdu na to připravit skoky a snad jezdit. Tak jdem na to konečně ježdění doma v Lipčicích nad Vltavou. Nakonec dorazil i můj táta, který je někde tamhle dole. Takže tady nejsem úplně sám, což je dobrý, kdyby se náhodou něco stalo, ale musím říct, že tohle z toho ježdění tady je rozhodně jako v mých silách a není to žádný riskování, takže buďte v klidu. A jdem na to. První jízda letošního roku. Wow. Thank you.
Trošku jsem se bál, že to bude pomalý na tom prvním skoku. Není to úplně stoprocentní, ale rozhodně je to jezditelný, takže z toho mám radost, protože jezdit na domácím spotu je vždycky prostě to nejlepší. Škoda, že tady nejsem s více lidma. Už se těším na to, až si dáme pořádnou session s klukama. No nic, teď každopádně si půjdu dát aspoň pár jíst a pár snad aspoň nějakých menších triků. Jo, ještě mimo záběry jsem nakonec u toho crankstopru z těch tří původních okroužků jsem musel ještě dva dát pryč, protože to bylo fakt mega tuhý, takže teďka tam mám jenom jeden a je to, myslím, že hodně podobný tomu, co jsem vozil předtím. A abych to vyzkoušel, tak samozřejmě to je nejvíc jakoby používaný, nebo nejvíc se to pozná u triků, kde člověk sundává nohy a především u tailwhipu, takže teď si dám tailwhip a uvidím, zkusím to pomalu testovat. Takže teďka tailwhip na druhém skoku. Tak funguje to fakt dobře. Je to malinko jiný pocit než u toho, co jsem měl předtím, ale myslím, že je to jenom otázka chvilky si na to zvyknout a dát tomu trošku čas. Takže jeden tailwhip byl v pohodě, tak teď dva a uvidíme. Yes. Tak to byla docela dobrá jízda nakonec. Double tailwhip v pohodě, kliky se ani nehnou. Tak teď byly dva, tak teď tři. těžko. To neumím, ale tak dám ještě aspoň jednu kombinaci tailwhipovou, tak backflip tailwhip. Aby byl test objektivní. Tak to už bude z dnešního videa všechno. Doufám, že vás to bavilo. Já jsem fakt rád, že jsem si konečně zase po docela dlouhé době mohl zajezdit na dirtech a navíc na svém domácím spotu. Takže z toho mám velkou radost. Minule jsem říkal, že bych chtěl udělat nějaký video Q&A, neboli otázky a odpovědi. Takže zase, pokud máte nějaké otázky, něco, co by vás zajímalo, napište mi to do komentářů a někdy brzo se z toho pokusím něco udělat. Mějte se pěkně, dávejte na sebe pozor a brzy na viděnou. Čus.